Ahoj, dneska tady mám pro vás nosítko My Baby, nosítko od narození, výrobcem uváděno do 2,5 let. Přiznám se, že tady s tím nosítkem se tak trošku peru, ale uvidíte sami. Tak, bederní pás zapnu do nejužšího místa, dotáhnu, co to jde. Jo. Systém je to tady takový zajímavý, přes ty kroužky utahování. Jdem na to. Tak. Mínko si beru, podsazuju si ho. Prdelkou směrem na sebe. Do prostředka. Tak. Natáhnu si zárodku. Ahoj, vrůčku, ahoj. Nahodím ramení popruhy. Krok, jasiš, teď jsme si hezky krkli, tak. Tak, to mám. Zárovka dobrá. Tak, já si tady povolím ty kojopřesky. Pardon, jenom chviličku. Dobrý broučku. Tak, abych si tam zvládla zapnout. Jo. Tady mám ta spojovací spona. Nejde tady natáhnout nikam, je tady prostě jaká krátká. Takže se to fakt jako blbě zapíná, že to musíte vlastně úplně tu jednu ruku vést až na druhou stranu. Ano, bročku, počkej chvilku, jo? Tak. Kapucka mi tady bohužel nejde nikam odepnout, tak já ji tady zkusím připnout nahoru, abyste něco viděli. Tak, broučku, běž, prosím tě se koukat chvilku, jo? Děkuju, papa. Tak já nechám tu kapucku takhle úplně nahoře, abyste něco viděli v tom nastavování, jo? Teďkon, abyste dosáhli toho zvednutí těch kolínek a obepnutí látky tady okolo tělíčka, tak to tady funguje přes takhle ty kroužky. Jo? Ten spodní lem dotahuje tady tu nožičku a horní dotahuje tady miminko přes tělíčko. A vlastně ten střed takhle přes tu prdelku, jo? Tak já, aby mi zůstal zadeček podsazený a hezky takhle kulatej, tak ten hořejšek ani moc tolik dotahovat nepotřebuju. Potřebuju zvednout tady tu nožičku, jo? To znamená, vezmu ten spodní a dotáhnu si ho, jo? Lehce si dotáhnu tady přes to tělíčko a lehonce ten horní. To samý udělám na druhé straně, jo? Zase potřebuju přitáhnout si tu nožičku vejš. Lehce přes to tělíčko a tady to opravdu jenom trošičku dotahuju, jo? Ještě možná tu nožičku trošičku zvednu. Tak tady ještě trošičku zatáhnu. Takhle bych měla mít už hezky nastaveno. Jo, je to vidět? Plně se mi nedokážu tady docílit toho krásného zakulacení jako v jiných nosítkách teda. Zkusím maličko, to jsem asi moc povolila, maličko povolit pramení popruhy, co to udělá, ale opravdu to jsou jenom takové citovky, takové milimetříky. Jo, asi se mi dítě trošku víc zakapsuje. Vidím. No, takhle hotový, jo? Vidím. No, vidíš tam, no, protože tam teď natáčím Davidka, víš? No, a teď vlastně tohle to tady zůstává. Jo, tohle je taková, pro mě taková škoda na tom nosítku, že tohle to tady teď prostě taky jako převisuje a je to takový zbytečný. Nosítko má různý uchyty, má jeden tady, na cvaknutí, jo, cvak, ale furt to tady prostě trčí. A pak jsou nahoře tady za hlavičkou 3, kde si teda chytím to na 3 způsoby. Cvak, jo,
Cvak. A cvak. Peťuko, prosím. Nedrž školku. Tak, jo, a tohle to tady je prostě jako navíc, no. Tohle to prostě je za mě absolutně nedomyšlený. Nedej Bůh, aby mi tam dítě taky někde strčilo ruce, nebo nevím. Tohle je škoda. Jako je to použitelný, že vlastně můžete rozšiřovat díky tomu na opravdu velký dítě, jak budete potřebovat ten set, i když tu chvíli už vám bude krátká zádovka, protože ta nastavovat nejde. Ale tohle tady také zůstane. Takže tohle je My Baby. Nosítko od narození, takže vidíte, že na 6týdenní mimčo, který má aktuálně 4 kg a 55 cm jde nastavit. Dokonce je mi pohodlný, jako jo, má krásně dlouhý polstrování, což mě vyhovuje. Ale tohle no. Tak, am I baby, pa pa.